Teď už by to teda mělo jít. Normálně, bez sekání a uvidíte, že to nebyla moje chyba. Jo, pořád jsem klidnej, není problém, protože vím, že nebyl problém ve mně. Takže teď uvidíte, šup, bez problému, šup, taky bez problému, šup, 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 žádný sekání, nic takovýho. Nevím proč, prostě ten program, který používám na nahrávání. OK, tak to bylo moc rychlý, to si přiznávám. To jsem, nebo spíš já jsem to trošku podcenil. Teď jsem zase trošku brzo. Já jsem to trošku podcenil, ale nečekal jsem, že takovouhle hru... Nečekal jsem, že takovouhle hru, nebo s takovouhle hrou budu mít problémy při nahrávání, že by se mi mohla sekat tím, že si spustím nějakej... Teď jsem skočil moc brzo! Že si pustím nějaký programek na nahrávání a ono se to bude klouct s tímhletím. Netušil jsem, no tak pojď! Dobře! To je ono! Tak, šup! To je ono, pojď! Pěkně, tady už jsme byli, vlastně my máme tohleto. Okej, pojď, no tak, kámo. Správně, v klidu, kamaráde. Tady budeš mít, už jsem tam, kde jsem ještě nebyl. Tak, tady jenom v klidku. Tak, spadnem, šup, spadnout, přeskočit. Tři! No, dobrý. Tak, čup, šup. Teď hlavně nevyskočit. No tak, teď jsem to... Jo, dobrý. Pojď. Pojď. To... Jo, ale už to je jednodušší, když teda nedělám píčoviny. Nebo jednodušší, samozřejmě ne. Nejednodušší, samozřejmě pořád je to stejně těžký. Ale zkuste si to jako se sekáním. Když ty, nevím, jak byste to zkoušeli nasimulovat sekání, ale jo, je to blbý. Mimochodem, co se týče sekání, tak podívejte se na moji sérii Zaklínače 2 Arena. Má teda jenom 4 epizodky, ale tam to sekání nějak prostě přišlo, nevím proč. Ale protože dvojku standardně... Dobrý, standardně jsem dvojku dohrál bez sekání, takže nevím, co se tam stalo. Já jsem... Mohl jsem vzít minci. A seru na peníze, vole, koho zajímají peníze v dnešní době? Jenom ty, který... Dobrý, tak... Já... Jak říkám, tyhle, tohle kolo dojedu, i kdybych, tyhle, tady měl, no, myslím si, že tohle budou epizody na jedno jediný kolo. I když já jsem mohl zkusit, no, možná jako při těch, tady to jsou jenom taky jako, dejme tomu, lehčí kola, nebo měly by být lehčí. Nevím, co jsem to chtěl říct. Jo. Tohle by měly být lehčí kola, nebo tak jako na začátek, jo? Ale jak říkám, tady prostě máte kostičku, teď teda kostičku v raketce. A jenom tak... Proč jsem se na ty peníze nevystal? A prostě si jenom skáčete, hraje vám příjemná hudba, nevidím v tom absolutně žádný problém. Jo, myslím si, že můj psychoanalytik, psychoterapeut, psycholog a psychiatr budou na příštím sezení spokojení, jaký jsem udělal pokrok. Pokud teda nerozmlátím tady monitor, klávesnici a celý svůj počítač, ale to jako monitor možná jo, klávesnici, ta už by byla druhá, myš, ta by byla třetí. Teda chci říct, nic se nikdy, no dobrý, tak jako to už asi neukecám. První myška přišla, nevím proč, ale v Mirror's Edge. Druhá myška, ta nepřežila Counter-Strike s kamarádama. Bohužel prostě, když jsem do něj vypálil 300 milionů dámů, do prdele! Tak, tyhle, zase moc brzo!
V klidu, jsem v klidu. Jako jo, možná si myslíte, že jsem rozčílený. Do piči! Hele, jestli to, no to je jedno. Možná tam vidíte, kdo hraje, co? Ale to teďkon se nebudem zabývat tím, kdo co hraje, protože hrajem tady klidnou hru, jo? Klidnou hru, která má nás povznést do výšin, do prdele! Do výšin naprostého klidu, míru a sebepoznání do vnitřních hlubin sebe sama. Vůbec nevím, co to kecám za píčoviny, ale to je úplně jedno. Protože v téhle hře tak jako úplně o ten komentář, že jo, tady jde o to, abych to zvládnul, kurva, a já asi nezvládnu ani první skurvený level, ty vole. Tak to asi, ty vole, jsem to euro, nebo ne euro, 99 centíků vyhodil úplně zbytečně, ty vole, to jsem si mohl radši koupit zmrzlinu, třeba, například. A byly by to líp utracený prachy, než za tuhletu hru, která mě měla uklidnit. Představoval jsem si, že mě to uklidní. Jo, přesně tak, já jsem vážně věřil tomu. Potom, co jsem viděl Agrela hrát tuhle hru, jsem si skutečně myslel, že mě tahle hra uklidní. Jo, tohle je prostě... Jo, kdo by se mohl jako rozčílit u této hry, teď jako jenom tady jde o kostičku. Já už vím, v čem je problém. Já už vím, v čem bude problém, takže pokud to teďko zkazíme, vyřeším problém a pak to půjde na první pokus. Pokud teda samozřejmě mi ta hra zase nehodí k nějaký klacky pod nohy, což je v hrách dobrým zvykem. Vlastně aspoň, nebo aspoň když hraju já. Tak pojď, teď to dáme. Tak no tak, zase moc brzo! Dobrý, moment, tak. Takže, je potřeba zpátky, tak. A teď nastavení. Kde to je? Grafik? Ne grafik, vole. Prčic, ty vole, tak tady, ne. Jo, tady, charakter, tak. Dáme si tady tohodle, samozřejmě. Ne zelenýho, ale modrýho. A takhle. Jo, to je přesně to, co mi scházelo. Počkat, raketku. Co? You can buy. Aha, nechci. Takže dáme si to prčic, ty vole. Aha, jo, jasný, necháme to takhle, to ale zatím potřebovat nebudu, takže je to úplně jedno. Level editor, no, jsem magor, abych si sám vytvářel, i když mohl bych si vytvořit nějaký level. Create, tap new, jo, tady new, aha, tak, description, a nebudem vytvářet nic, vole, zpátky. Nejsme tady o to, aby jsme tvořili, ale aby jsme se uklidňovali, jo, prdele, kurva, fix track, práce! Tyve, to se mi úplně jako, tam nehodí, ty vole, tady ta hlava, nebo tady ty barvičky, tyve, do tohohle toho. Tak to bude horší možná. Protože mi nedali tu správnou modrou, vole, jak jsem říkal, tak ta hra mi prostě hází klacky pod nohy od začátku. Tak, pojď, kámo. Tak, ale teď by to mohlo vyjít. Teď by to mohlo vyjít úplně nádherně. Protože už vím, jak na to. Už jsem to projížděl asi 80krát. No, to asi ne, ale tak 30 pokusů tam určitě bylo. Nebo tam určitě je. Tak, a já si tady vezmu penízku. Ale já to musím teďko dokončit, že jo? Nebo to tam už nebude v příštím pokusu. Hele, kámo. Je to stejný, ne že bych to tady někdy hrál, ale je to stejný jako, jak se to jmenuje do prdele, fix ten, chicken, jak se jmenují ty chicken, to prčic tady byla druhá, kruci, jak se jmenují ty chicken, prdele, ultimate chicken horse nebo tak něco, pojď, ty vole, pojď, jsme tam,
jsme tam. A taky musím dokončit, abych tu coinu měl, že jo? Jo! Jsem klidný. Hej, kde byla ta třetí, ty vole? Nevadí. Vidíte? A to je přijedna. První pokus, stačilo si změnit barvu. Máme teda 19 bodíků, dáme ještě practice mode. Kdo mi dával practice mode, tak. Já si ale myslím, tyhle bude to nějakých, OK, nevadí. Tuhletu epizodku necháme, nebo tuhletu hru necháme kratší, jo? Bude to prostě jenom takový jako výlet do výšin klidu, nebo výlety do výšin klidu. A myslím si, že to bude fajn. Díky, že jste se podívali, doufám, že jste se epizodu užili, pokud to uděláme radost, palec nahoru, odběr, komentář a tak dále a tak dále. A mimochodem, moment, tady máme, ne level editor. Počkat, tady máme, počkat, ještě někde, tady musí být, nebo tohle. Tyve, kde to je, kurva, dopí? Počkat, create, quest, moment, já můžu získat, coin! Aha, collect to silver coins. Aha, jo, takhle, aha, tak to jsem špatně pochopil. Daily, tak, daily level. Co, zkusíme si daily level, protože když to zvládnu, co se stane, když to zvládnu, doprčit, zavřít. Co se stane, bonus, tři, nevím, čemu mi jsou teda, weekly. Off. Novida. Tak, to je dobrý. Tady máme nějaký feed. Tak to ne úplně. Počkat, tady to jsou... Aha, 10 tisíc. OK, tak to zatím ne. Syn slávy. Hledat, tady. Přesně tak. Enter a level. Já vím, že bych to neměl, jo, ale pro Agrela bylo spoustu map, takže můžeme se podívat na mapy od Agrela, pokud byste si přáli. Ale nejdřív, tady máme ještě denní, bych měl hrát každý den třeba, to bych měl zkusit každý den, jo, uvidíme. Dáme si denní, co, no song, this level use a bla bla bla, that have been... Nechci, tak jo, vole. Co? Aha, to už já něco dělám, jo? Dopr... Ty vole, co to je, do... Hej, co to... Dopr... Ty vole, co to je, dici? Hej, kdo to vymyslel, ty vole? Dobrý, dopr... OK, zkusíme to prčit! Zkusíme tady nějakých, já nevím, 20 pokusů, dejme tomu. Protože já si myslím, že se stejně nedostanu. Dobrý, nemáme song, ale to nevadí. Dobrý. Ty vole. OK. Tak já myslím, že denní uklidnění... Co to? Hej, takže já tady mám několik cest, vole, jak jako můžu, to znamená takhle dolů, takhle, co, tu, dobrý, co teď, tyve 20%, tyve, to musí být dlouhý, ty vole, nic, teda jak, no nic, není úplně krátký, dobrý, já si tam vždycky zapomenu skočit, ty vole, no nic, ty vole, ale nějak, jako úplně mi to tak nějak jako ne... Cože? TUPR! OK, ale myslím si, že tahle cesta bude lepší. Než ta... Já si myslím, že denní uklidnění nepotřebuju. Já si myslím, že denní uklidnění jsme měli už. Tak, tady musíme... Hej, dopr! Jak to, že jsem neskočil, ty vole? Nebo jak to, že...
Na to jste myslel, co? No, nevadí, nevadí. Tak, ale jak to te... Jo, dobrý, dobrý. Tak to nevím, break is něco, něco. Tu prčič, ty vole, to je zastavená raketa, ty vole. Ona prostě jde dolů, padá dolů, já za to nemůžu. Vy se tím prasko... Oh, jo, OK, tak myslím si, že denní uklidnění budu potřebovat každý den. No, jo, dobrý, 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 tady to... Co to? V klidu. Jo, uklidňujeme se. Stoupáme do výšin. Až k osvícení by to mohlo jít. Co tam mám kurva dělat? Jakým způsobem ti mám proskočit do prdele? Organic bread, cože? Jaký organic bread, vole? Co tady píšeš za pičoviny, vole? Tak. Jakým... Já nevím. Já prostě nevím, vole. OK, hele, dáme tam... Hej, vole, jak tohle to funguje do prdele, vole? Já si nemůžu dát ani ten, jak se to jmenuje. Ty ve do píči, ty vole, 80krát, ty... No, 80krát ještě ne, vole, ještě nejsem na 80. Ty vole, jak ti mám proskočit teda do píči, nebo kdy mám skočit, vole? Můžete mi prosím vysvětlit, vole, jak tohle to... Vymr... Daný funguje, vole. Já bych ti měl proskočit, ne, ty vole. Tak, hej, dobrý. Sice jsem nepochopil, jakým způsobem, ale... Píči. OK, hele, poslední tři pokusy. Já už mám 30. pokus. No tak to mrdám, tak tohle je poslední pokus, vole. Tohle je poslední pokus, vole. Já si myslím, že takhle... Mrdák, tvoje! To prostě nejde, vole. Jakým způsobem ti mám, jako, jestli jste si toho někdo všiml, vole, tak jako, dejte mi vědět, protože já, vole, fakt nevím, kurva, do prdele, jakým způsobem funguje zastavit ta skurvená černá díra, vole, kterou, jakým způsobem je mám proskočit, vole, do píči, vole. Abych se zase zpátky spadl, tak jako, na tu zem, která si myslím, že jako nějak má být. Tak až potom, ty vole, dobrý, tak to zkusíme, ještě tak jako 300krát, vole, proč ne, máme čas, vole, že jo. Ona se to hýbe! Jako do prdel, já si prdel. Dobrý, teď už vím, teďko. Tak nevím, ty vole, tak nevím, vole. No nic, já si myslím, že tohle to jako asi bude... Hele, dejme tomu 50, jo, dejme tomu 50, protože ty vole, tohle je úplně jako... Prostě nemůžu jen tak jako říct, vzdávám to, ty vole. Prv! Nahoru máš! Vole. No nic, jako já si myslím, že tohle to musí být... No dobře, teď se to podařilo. Pojď. A pojď, ty vole. Pojď. Kruci! OK, v klidu. Jak jsem řekl... Prostě chce to klídek, tak teď, to je ono, teď už jsem se to naučil, takže teď se naučit ještě tohleto, ty vole, protože, jo, nahoru, prdele, tak pojď, já si myslím, teď, kurva jedna vymrdaná, dobrý, tak pojď kámo, Já myslel, že to mám, ty vole. Vypadá to, že to nemám. Vypadá to, že jsem zase ztracený. Nejsem! Jsem zpátky, vole! Tak pojď! Hej, vole, když to kliknu, ty vole, tak se zvedneš, ty vole. New color? Vypadni! Dopí! Super, tak jsem viděl hovno, vole, super, ale díky za new color, vole! To jsem fakt šťastnej! Teď! To je ono. Tak, super. A jdem. Hui, ulablablu! To je to prv!
Já ti proletím, já ti normálně proletím, ty vole, i kdyby to mělo stát tady celý můj život! Tak pojď, kámo, pojď! Teď seš na tom dobře, teď seš na tom hodně dobře! Já se nedotk, vole, tady jako bych to hnal k disciplinární komisi, vole, protože já jsem se fakt nedotk, vole. Já jsem se tam fakt nedotk, vole. A to mi musíte, kurva, to! On narazí hlavou do zdi, pak spadne, ty vole. Jo, proč ne, vole, proč jako ne, ty vole, do píči. Ale já jsem řekl, ty vole, 50 pokusů, já už budu mít asi, ty vole, přes 50, co? To není úplně jako, asi zábavný, do prdele! OK, 50 pokusů, končím, prostě denní výzva bude nesplněná a mrdám na to, vole, vy to úplně uprdele, vole, protože tady jsem se vymrdal, ty vole, tisíckrát na bílý díře, teda na té černé díře, která, vole, vůbec nefunguje tak, jak má, no pi... OK, máme tady ale practice mod. Počkat, Zetkem. No pi... díky. Pič. Dobrý. Dobrý, klidu, tady už to bude v pohodě. Tady už to bude v pohodě, tak, díky. Ty vás, chtěl vidět. Do prdele. Ou, to bude blbý, ty vole, to bude blbý. Drž tu myš. Ty vole, ne úplně jako, jo. Čist, ty vole, to je, do prdele. To asi není úplně dobrý, ty vole, X-kem. Zrušit. Do prd. Ty vole. Ej, to nejde, ty vole. Jo. To prčic. To je ono. Hej, co to? Aha, jak funguje tohleto? Aha. Ty vole. Aha. Ty vole, co je tohleto? To je dobrý, tak jo, aha, jo, takhle. Hej, co to? Hej, co mám tady dělat? Hej, co to? Hej! Aha. Ty vole! V jaký jsem... Ty jsi prdel! No co to? No, ty on se tam otočí, ty vole! No prd! Ty vole! Hej, to není možný, to není možný, vole! Jak tohle funguje? Už vím. To prčec, ty vám musím takhle. Jo! Ne! Ty vole, ale teď... Aha, tak to mi pomůže, ty vole! Aha, já musím... Do prd! Ty vole! Ty vole! To prčic, vole, jdi do hajzlu! Jo, takhle, aha, dobrý! Haha! Jako musím říct, že tohle je slušný level, ale... pár slov k tomu, abych to dokončil na normální, jdi do prdele, vole, na normální, tady normál mod, mám jenom dvě slova, nebo vlastně jedno, nasrat, tak, dobrý, myslím si, že daily, weekly, dáme tomu, tři pokusy, OK, co? Aha, super, tak to bude... Ty vole, co to je? Kurva! Dobr... OK. Ty vole, jsem už klikal, vole. Dobrý, musím... Ne, takhle, ty vole. OK, já musím tamhle, dobrý. To si děláš prdel! Ty vole, teď jsem klikal úplně blbě, vole, možná jste to slyšeli. Teď jsem tam kliknul! Hej, ty vole, to není možný. Dopí! Jdeme?
ty vole, 15 pokusů, vole. Ty pičo, já jsem udělal posraný 3%. Do pi! Jak to tady mám udělat, ty vole? Díky! Za novou barvu, ty vole! Jo, ne! Vždyť se to... OK, poslední pokus, myslím. Ty vole! Vždyť tam klikám! Jo, no tak... Ale jsem klikl... No, já jsem byl tak, ty vole, natěšený, nebo ne natěšený, ale ty vole, tak jako nervózní, že budu muset kliknout. Jo, tu! No, srte si, i když practice mode bych mohl zkusit, co? Jo, to vyšlo. Takže, takhle. Aha, dík ty vole. Doprdele. No tak. Ty vole! Teď! Do prčic! Teď! Do pr... Teď! Do... Teď! Ty vole! Víš co, vypadni! Tady tím zrušením. Ty vole! Ale no tak, jo? To je ono. Nech. Aha. Chápu. Ty vole! Do pr... Dobrý. Ne! Ty vole! Jo, dobrý, super. Já to nestihnu. Co jsem tam měl udělat? Asi... Jo? Já... Jo, asi kliknout. Co si děláš, prdel? Tak to na to seru, na practice mode, vole, vypadni. No to víš, jo, vole, jsem kokot, abych to hrál na... Ty pičo, tě to je do prdele, vole. Tak, myslím si, že jsme uklidněný až. Já si myslím, že ty výšiny klidu a míru musí sahat až prostě po celém světě z tohohle toho videa. Takže díky ještě jednou. Já to tady prozkoumám. Open! penízků a drahokam, jasný, získat a open velkou 100 penízků, 4 drahokamy a 1 rubín, nebo co to je? Mhm, zase za 3 hodinky, rychle, haha, tohle video bude mít 3 hodiny 59 minut, protože až to tak, až to jede, tak já udělám pip. Jasný, takže ještě jednou teda díky moc. Nevím teda, co si budu moc kupovat, jo, počká. Ne, už stačilo. Díky moc, mějte se a u příští epizody zase se uklidníme. Mějte se a servus.